Ajax smutně vypadl v semifinále k mistrů golem v posledních vteřinách, ale dneska se na Ajax podíváme trochu jinak. A boření mít už tady dlouho nebylo, takže si myslím, že Ajax a jejich sestava je na to ideální varianta. Takže reálně, jak jsou na to mladíci Ajaxu? A jedná se opravdu o mladíky. Ještě předtím, než začneme video, tak natáčel jsem ještě challenge po dlouhý době ze hřiště na svůj osobní účet, takže v popisku máte odkaz, mrkněte na to, je to s Jakubem Kohákem a zase něco ze hřiště, takže... V popisku máte odkaz, ale my jdeme zpátky na ty mladíky Ajaxu, protože jak to s nimi ve skutečnosti je? Jedná se opravdu o partu mladíků, tak jak je nám předkládáno? A nebo je to zase jenom jeden z mítů, kteří všichni opakují bez toho, aby si zjistili fakta? Podobně jako v případě Atletika Madrid, o kterém jsem dělal mimochodem boření mítů minule. Reálně, když se podíváme na sestavu Ajaxu, tak v základní sestavě najdeme pouze čtyři hráče, kterým je 22 let a méně. Konkrétně se jedná o Delikta, kterému je 19, De Jongovi je 21 a poté zde máme dvojici Neres van de Beek, kterým je 22. Ale to je všechno, co se týče základní sestavy. Poté zde máme pravého beka Weltmana, kterému je 27. Stoperovi Blindovi už táhne na 30, konkrétně mu 29 let. Levý bek Tagliafico má 26 let a nejstarší hráč ze základní sestavy je kolega De Jonga uprostřed hřiště Šone, kterému je už dokonce 32 let. Pravé křídlo má pod palcem Zjech, ale ani on už není žádný mladíček. Je mu 26 let a je v ideálním fotbalovém věku. No a útočník Tadič už dokonce překonal hranici 30, 30 let, respektive je mu 30 let. V žádném případě se teda nejedná jenom o partu mladíků, že by všem bylo 18 a pomalu ze střední školy, jo, že si dodělali úkoly a najednou šli vyhrát ligu mistrů. To, to, jako určitě není. A zase je to jenom něco, co se nám snaží namluvit média, že se jedná o partu dětí, kterým je Všem prostě 17-18. Ale realita je úplně někde jinde a tím vůbec nechci snižovat úspěch Ajaxu. To, co se jim povedlo, se rovná hotovýmu zázroku, přestože se do toho finále nakonec nedostali. Tak to, že se dostali až do toho semifinále a těsně vypadli, je pro mě až by se dalo říct zázrak v podání Ajaxu a mají za sebou neuvěřitelnou sezónu, ke které se ještě dostanou. Zaslouží si obrovský respekt, ale nic to nemění na tom, že už to nejsou děti a jediný hráč mladší než 20 let je Stopper Delikt. Paradoxně teda kapitán týmu, ale je to jediný hráč pod 20. Na jednu stranu je potřeba říct, že ty nejznámější hráči jsou právě mladíci a právě o Deliktovi nebo De Jungovi se mluví nejvíce. Po důležitých gólech se začalo mluvit i o Van de Beekovi, takže vám to pak vypadá, že jsou tam prostě všichni mladí, protože hráči, o kterých se mluví nejvíc, tak jsou to reálně ty mladíci, jo, prostě mají 19 až 22 let. A z tohle pohledu je asi přirozený, že to tak je, ale tahle rubrika není kvůli tomu, co by si měli domnívat a řešili nějaký domněnky, ale koukáme tady na čistý fakta. A realita je taková, že těch hráčů, kteří jsou takhle mladí, je úplný minimum a sedm hráčů ze základní sestavy má více než 22 let. Sedm hráčů ze základní sestavy má více než 22 let. To je a 9 hráčů ze základní sestavy má více než 21 let. Jo, takže tady se bavíme zkrátka. No, nebavíme se prostě o dětech. A jak už jsem zmínil. Nic to nemění na tom, že jak zažil fantastickou sezónu a zaslouží si obrovský, obrovský respekt, že s jejich finančními možnostmi dokázali vyřadit Real Madrid nebo Juventus s Ronaldem a byl jen pár sekund od historického postupu do finále. Tohle už jim nikdo nikdy nevezme a byl to, nebo byla to neuvěřitelná jízda a já si pořád stojím za tím, co už jsem několikrát říkal i v Roskecánu a v nějakých rozebránech. Ajax hrál v letošní sezóně Ligi mistrů nejlepší fotbal. Říkal jsem to už po osmi finále s Reálem, že fotbal, jakým hraje Ajax, je bezkonkurenční, co se týče kvality. Rychlost a energie se hráli, dokázali prostě i ty nejzkušenější týmy přitlačit, ale reálně, ať už to byl Real nebo Juventus, tak v obou zápasech byly týmy horší tohle je prostě realita. Ajax byl ve čtyřech zápasech proti těmhle týmům lepší, ať už to bylo doma, venku, prostě ve všech těchto zápasech byl Ajax jednoznačně lepší. Jo, a OK, oba slavnější týmy sice střelili góly a těžili z efektivity, ale Ajax hrál nejenom pohlednější fotbal, ale zároveň byli kreativní v poslední třetině hřiště a pouze celou ligu mistrů měli problémy s proměňováním šancí, na což nakonec doplatili i v semifinále. Každopádně hra, jakou praktikoval Ajax, byla z mýho pohledu nejlepší v letošní sezóně ligy mistrů a to ať už se podíváme na jakýkoliv tým, tak podle mě Ajax hrál prostě letos nejlepší fotbal minimálně ve vyřazovací části ligy mistrů. A pokud se podíváme na současný tým Ajaxu, tak je to velice zajímavá skladba hráčů, protože můžeme tam najít třeba Tadiče nebo Blinda, teda dva hráče, kteří se neprosadili v Premier League. Tadyč měl sice v nadstandardní čísla a vždycky patřil k nejkreativnějším hráčům celé ligy, co se týče vytvořených šancí, jenom prostě hrál v a je těžší tam nazbírat asistence nebo góly. Je to zkrátka průměrný klub. Ale kvůli minimálnímu přínosu v defenzivě dostával na křídle stále méně a méně času a přednost už dostával jiní. Takže nakonec raději vzal za vděk nabídku z Ajaxu a odešel do holandské ligy, která mu evidentně svědčí mnohem víc, protože když se podíváme na jeho současné čísla, tak se dostaneme do úplně unreal statistik. 54 zápasů, 34 gólů a 23 asistencí. To jsou naprosto fenomenální čísla a určitě je potřeba brát ohled na to, že se jedná o holandskou ligu, která na tom kvalitativně není na takový úrovni, zvlášť co se týče defenzívy, tak je to pro ofenzivnější hráče jednodušší, ale i v lize mistrů má parádní čísla. 12 zápasů, 6 gólů a 5 asistencí. To je téměř bod na zápas. Naprostá paráda, zvlášť když si uvědomíme, že je mu 30 let a v Anglii ho prakticky odepsali. Jo, proč prostě dosáhnout takových čísel poté, co už ho nechtěl Southampton, který letos skončil těsně nad hranou sestupu, tak je prostě úctyhodný a poslední dvě sezóny Tadiče v Premier League měli úplně, ale úplně jiný příběh. V sezóně 17-18 odehrál 36 zápasů, vstřelil 6 gólů a na 3 přihrál. O rok dříve odehrál 33 zápasů v Premier League s tím, že vstřelil pohujích 6 branek a 6 gólů připravil pro své spoluhráče. A v porovnání s letošními čísly je to ale úplně jiný svět, což na Jednu stranu ukazuje obrovský rozdíl mezi oběma ligami, ale zároveň i neuvěřitelný skok, který je schopný udělat téměř ze dne na den, pokud k tomu má vhodné podmínky. A tady Čef Ajaxu má a díky tomu se mu daří takovýmhle neuvěřitelným způsobem. Každopádně bude zajímavý sledovat, kdo nakonec a jak se odejde. Hráči jako Tadyč nebo Blind neočekávám, že by odešli, spíš jsem o tom naprosto přesvědčený, že zůstanou, protože už mají svůj věk, ale odchod Dioga do Barcelony už je potvrzený a na Delikta se prakticky čeká jenom, jaký tým se vybere ale je téměř jistý, že v příští sezóně nebude oblékat dres Ajaxu. Otázka je, co bude se zbytkem kádru. Nahle se mluví o Neresovi, kterému je stále pohý 22 let, ale na druhou stranu oproti ostatním ofenzivním hráčům nemá tak oslnivý statistiky. 12 gólů a 15 asistencí samozřejmě není vůbec, ale vůbec špatná bilance. Právě naopak je to skvělý, ale... Je potřeba se podívat na to, nebo je potřeba přihlédnout k tomu, že se jedná o holandskou ligu. Například v Lize mistrů má letos 11 zápasů, 2 góly a 2 asistence a to už není... Není ani zdaleka tak dobrý, jo. to je mnohem horší bilance, ale na druhou stranu je stále mladý, je v něm potenciál a pokud by na čísla z holandské ligy dokázal navázat i jinde, určitě by si nakupující klub vůbec nestěžoval. A teďka jenom otázka, kolik za ní a jak už bude chtít peněz a to je něco, co budu řešit teďka i u těch dalších hráčů, protože nejsem si úplně jistý, zda nějaký klub bude chtít ochotnej, nebo bude ochotnej vysázet nějakou velkou raketu za hráče, který měl prostě čísla jenom v holandské lize a v té lize mistrů to úplně tak přesvědčivý nebylo. Naopak z je na tom o něco lépe. 21 vstřelených gólů a 22 asistencí to už jsou jakoby úlet čísla, to je prostě extrém, extrém a jenomže má to zase i tu svoji druhou stránku a konkrétně bych se podíval na dva pointy. Tím prvním je, že už to není žádný mladík, ale hráč v ideálním fotbalovém věku, je mu 26 let, takže je tady menší potenciál pro zlepšení, než třeba pro mladýho Nerese, ale Zároveň další mínus je, že ani on nějak nevynikal v lize mistrů. Měl sice lepší statistiky než Neres, ale v 11. zápasech střelil pouhé tři góly a na další tři přihrál. A je to teda o něco lepší než u Nerese, ale nic, co by mělo velký klub ohromit. Zvlášť, když mu je 26 let a řádil hlavně v holandský lize, takže uvidíme a zase bude hodně záležet kolik za ní budou chtít, ale myslím si, že spíš Očekávám odchod mladšího Nerese, protože u ní je větší potenciál jít ještě nahoru, zatímco z jejich už má zkrátka 26 let a úplně si myslím, že se nikam moc tlačit nebude, tím nechci říct, že je starý ve 26, ale Ajax, jak se vyjádřil, nebo respektive Edwin van der Sar, který pracuje v Ajaxu, se vyjádřil, že nechtějí prodávat celý kádr a spíš si myslím, že půjdou ty mladší hráči než, než třeba právě z jejich. Ale víte co, ono se může okamžitě všechno změnit, protože přijde na ní velká nabídka, a najednou je všechno rázem úplně jinak. Dalším z hráčů, kteří by klub mohli opustit a vydat se na zahraniční dobrodružství je Donny van de Beek, ofenzivní záložník, který nemá tolik ofenzivních úkolů a stále mu je pouhých 22 let. No a já si ho reálně umím představit v několika týmech, které řeší problém se záložníky. Otázka je, kolik za ní Ajax bude chtít, protože z pozice ofenzivního záložníka je sice gólový, protože 16 gólů a 12 asistencí je parádní vizitka, jenže znovu většina z nich byla v domácí soutěži a v Lize mistrů si během 12 utkání připsal pouze 3 góly a 2 asistence. Je pravda, že od něj se na rozdíl od křídel neočekává podobný gólový přísun, protože má i nějaký defenzivní povinnosti, ale Přesto by minimálně kolenka asistencí v lize mistrů mohla být o něco tučnější. No a teď mi můžete napsat vy do komentářů, kdo si myslíte, že by měl z Ajaxu odejít, případně kam a kdo na to má, kdo na to nemá, jakým způsobem je to otázka týmu, jakým způsobem je to vliv jednotlivců, nejte mi vědět do komentářů. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, odběr se zvonečkem a jak už jsem říkal na začátku, vyšla challenge na mém osobním účtu s Jakubem Kohákem a ještě s freestylerem z Francie. Takže odkaz máš v popisku, určitě se na to mrkni, je to zase trošku něco jiného, ale zajímavý. No a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.